Vítejte na mém kanále, jmenuji se Jarka, jsem portrétní fotografka a v dnešním videu vám ukážu, jak jsem měnila světlo na jedné fotce. Pojďme se tady podívat do Photoshopu. Tady vidíte fotku, kterou jsem fotila v létě s Markétou. O tom, jak tahle fotka vznikala, jsem natočila už jedno video, takže vám ho dám nahoru do karet, do odkazů. A nyní už se pojďme koukat, co přesně jsem dělala. Jako tradičně, vždycky první, co na fotkách dělám, takže upravuji proporce pomocí filtru zkapalnění. V podstatě úplně vždycky se zaměřuji na to, abych trošku zvětšila objem vlasů, protože nevím, jak je to možné, ale téměř vždycky vlasy na fotkách vypadají tak, že mají menší objem, i když to není pravda. A pak jsem ještě upravila maličko šaty, aby lépe seděly a dělaly hezčí siluetu. Dále jsem si přidala vrstvu mapovat na přechod, která mi převedla fotku do černobílé. To dělám z toho důvodu, že se můžu lépe soustředit na hodnoty světla a stínu na té fotce a nejsem rozptylovaná barvami, takže líp vidím různé přechody a nedokonalosti pleti například. V rychlosti jsem Markétě odstranila několik drobných pupínků na bradě a potom už jsem se přesunula na to, abych vyrovnávala právě světla a stíny na obličeji. Pokud jste viděli to video, backstage video o tom, jak tahle fotka vznikala, tak víte, že jsme neměli úplně ideální světelné podmínky a s tím souvisí i to, že obličej na téhle fotce není nasvícen úplně nejrychotivějším způsobem a Markéta kvůli tomu má zbytečně velké stíny na pravé straně tváře, hlavně pod bradou a pod očima a kvůli tomu působí starší. Abych se toho zbavila, tak jsem si vzala štětec, změnila jsem jeho režim prolínání na měkké světlo a nastavila jsem úroveň krytí na 4%. A teďko, když chci některá místa zesvětlit, tak si vezmu bílou barvu štětce a překresluji ta místa, jako třeba tady zrovna na té tváři, že ji tak jako vyrovnávám, aby dělala hezčí přechod. A naopak, když chci něco stmavit, tak používám zase černý štětec. Pokud by vás zajímalo víc dopodrobná, jak retuši pleť a jak právě takhle vyrovnávám ty světlá stíny, tak vám dám zase do záložek odkaz na video, které se tomu dopodrobna věnuje a vysvětluje všechno krok za krokem. U téhle metody je důležité, abyste si vždycky hlídali velikost stopy toho štětce, protože když budete používat menší nebo větší stopu, než je oblast, kterou chcete upravovat, tak nebudete dosahovat reálných výsledků. Jinak, jak můžete na tomhle videu vidět, tak pravidelně měním místa, která překresluji. Je to z toho důvodu, abych vždycky v té dané oblasti měla čerstvý pohled na to, co dělám, abych zbytečně někde něco nepřehnala a aby to pak, protože by to pak nemuselo vypadat úplně reálně. Teď, když jsem se přesunula na bradu a jak jste si všimli, tak už mám přepnuto na černou barvu štětce a naopak některá místa, hlavně ve stínech, která si myslím, že by měla být zase trošku tmavší, aby vytvářela hezky plynulý přechod, tak je stmavuji. Teď se soustředím víc na čelo a zase si všímejte, že měním tu stopu štětce podle toho, jak velkou oblast chci stmavovat. Tady ještě vyhlazuji kruh pod očima. Jak vidíte, tak jsem část stmavila a teď i část zesvětluji, aby to oko nebylo tak utopené. Maličku teď stmavuji kořen nosu na pravé straně, aby zase jsme měli hezký přechod a nos působil trošku užším dojmem. Je dobré vždycky i fotku přiblížit a oddálit, abyste viděli z různých vzdáleností, jak vypadá to, co děláte, jestli je to pořád reálné, jestli už jste to někdy nepřehnali. Tady jste si mohli rychle všimnout před a po téhle úpravě, jak to vypadalo.
Nyní, když jsem spokojená s tím, jak je vyhlazen obličej, tak jsem se začala soustředit na úroveň kontrastu na té fotce. Přidala jsem si novou vrstvu úprav křivky a jak vidíte, taky jsem světla udělala světlejší, teda světla udělala tmavší, stíny udělala světlejší a střední tóny jsem taky trochu stmavila. A jak už teď vidíte, tak ta fotka působí, má menší kontrast a podle mě to působí víc snově a nostalgicky. Potom jsem si vzala nástroj mapovat na přechod a na masce této vrstvy jsem skryla tu úpravu na obličeji, abych tam ten kontrast nesnížila. Pokud chcete vědět víc o vrstvách, maskách vrstev a vrstvách úprav, zase vám dám do záložek odkaz na video. A teď už můžete vidět, že jsem přidala ještě další vrstvu úprav křivky, kde jsem stmavila světla a střední tóny. Potom jsem tu masku vyplnila černou barvou, čímž se celá ta úprava skryla. A nyní pomocí nástroje mapovat na přechod a kruhového gradientu, který je nastaven z bíla do průhledna. A tuhle tu úpravu zase dělám na různých místech viditelnou, což způsobuje to, že stmavuji kapradí kolem modelky a díky tomu ta modelka, protože je světlejší, tak víc vystupuje z té fotky. Tady vidíte před a po, už to začíná být docela viditelná změna a tam máme akorát vlastně přidané dvě vrstvy úprav. Teďko přemýšlím, co s tím uděláme barevně. Přidala jsem vrstvu úprav vyvážení barev a zkouším tak jako od oka, co by se mi na té fotce líbilo. Jak vidíte, tak střední tóny jsem udělala trošku teplejší, do žlutá. Ukládám, vždycky ukládejte svoji práci. A teďko jsem si celou tu fotku skopírovala a přenesla jsem do nového souboru a ten soubor jsem převedla do cmyku, do barevného prostoru cmyk. Dělám to z toho důvodu, že potom dostane, vzhledem k tomu, že budete pracovat se čtyřmi barevnými kanály a ne se třemi, tak z mého úhlu pohledu trochu líp fungují některé úpravy barev. Jak vidíte, tak jsem přidala novou vrstvu úprav křivky a zase pracuji s tím, jaké barvy by se mi líbily. A jak můžete vidět, tak není těžké, když pracujete ve cmyku, dosáhnout tak jakože filmovějších barev, než když pracujete normálně v RGB. Pokud můžu něco doporučit, tak si to zkuste sami na vlastní fotce, normálně vylitušujte si tu fotku, jak jste zvyklí, a potom, co se budete chtít pustit do úprav barev, tak si tu fotku celou skopírujte, přeneste do nového souboru, změňte barevný prostor na cmyk a zkuste si přidat třeba křivky nebo i vyvážení barev nebo cokoliv, s čím jste zvyklí pracovat a koukněte se, jak jinak ty nástroje fungují v tom cmyku oproti RGB. Tak, tady přidávám fotofiltr, abych zjistila, jestli tu fotku nechci trošku ochladit nebo naopak oteplit. Nakonec vyhrály studené tóny, protože podle mě to vytváří silnější atmosféru. A když jsem s těmi barvami spokojená, tak zase tu fotku celou skopíruju a přenesu ji do toho souboru, kde jsem dělala retuš a kde pracujeme v RGB prostoru.
teď kontroluji, jak to vypadá jenom v rámci světla a stínů, jestli by ještě něco nechtěl doladit. Přidala jsem další vrstvu úprav křivky a teďko stmavuji spodek, protože mi přišlo, že je ještě zbytečně světlý. Pak jsem přidala vrstvu úprav selektivní barvy a rozhodla jsem se ještě trošku upravit odstín šatů. Jak vidíte, tak jsem je trošku zesvětlila. A zvýraznila barvu, aby víc vystupovaly z té fotky. Pak jsem ještě přidala znova křivky a teď jsem naopak trošku zesvětlila světla, aby ta modelka zase víc vystupovala z té fotky. Přidala jsem ještě jednu vrstvu úprav selektivní barvy a upravuji ještě zelené tóny, tudíž kapradí, abych ještě víc posílila tu atmosféru, které chci dosáhnout. Tady vidíte před a po. Před, po. Tady se ještě můžete podívat na finální fotku a na srovnání toho, jak ta fotka vypadala před úpravou a po úpravě. Já vám moc děkuji za sledování. Pokud by vás ohledně této úpravy cokoliv zajímalo, napište mi do komentářů, budu moc ráda. A také budu ráda, když mě budete sledovat, ať už tady na YouTube nebo na Instagramu. Děkuji a přeji krásný den.